Podívejme se na kousnutí ještě jednou ve zpomaleném záznamu. Rypec se zvedá a obrovská čelist klesá. Horní čelist se vysunuje a odhaluje horní zuby. Spodní čelist dělá totéž a pak se zuby zakousnou do kořisti. U každého kousnutí pozoruji stejnou techniku, zdá se, že jsou velmi systematická. Téměř po každé vypadají stejně. Na rozdíl od jiných druhů žraloci lidožraví nemarní čas vrážením do objektu, testováním, zda jde o vhodný zdroj potravy. První útok má spíše smrtící charakter a je značně ničivý. Rypec se zvedá, čelist padá, ukáží se zuby a kořist uchvátí mohutné čelisti a je po všem. Vědci objevili, že žraloci lidožraví postupují těmito 4 kroky prakticky při každém kousnutí a všechno se odehraje za méně než vteřinu. Zdá se téměř nemožné, aby člověk přežil útok žraloka lidožravého bez smrtelného zranění. Byli jsme svědky působivého kousnutí žraloka lidožravého. Otázkou nyní je, zda existuje materiál, který by člověka ochránil, kdyby ho kousl žralok lidožravý.